Ahoj holky, teď budeme česat Lily. Věřím, že účes bude perfektní. Budeme potřebovat 2 fialové pramínky, Lilitinu gumičku s mašlí, 2 gumičky a samozřejmě také její skvělý hřebínek. Nejprve si odděl střední pramen a učeš jej. Teď ho svaž gumičkou s mašlí. Vypadá to krásně. Teď přidělej barevné pramínky pod mašli. Nejdřív pod jednu stranu a pak pod druhou. Perfektní. Vezmi si do ruky jeden pramen a část ofiny. Rozděl ho na 3 stejné pramínky a začni splétat. Hotový copánek svaž gumičkou. S druhým pramínkem a zbytkem ofiny udělej to samé. Konec svaž gumičkou a je hotovo. Wow, Lily vypadá fantasticky. Vyzkoušej si stovky účesů s mazlíčky VIP Pets a bav se péčí o ně.